Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a rovněž u další recenze z test serveru pc 58 na kterém máme možnost se podívat na novou linii čínských stíhačů tanků. Počínaje od stroje WZ-131GFT, a.k.a. pravděpodobně nejvíc OP6, pokud vyjde na live server v takovém stavu, jaká je i tady. Tato linie vypadá velmi zajímavě. Abyste tuto linii započali, tak potřebujete 24 000 z T34 právě na to šestkový TD, takže už teďka můžete začít šetřit právě na tomto stroji. 24 000 expů to máte s boosterama třeba 15, 16, 17 bitev, takže to je otázka chvilinky. Ohledně této linie šestka vypadá hodně brutálně. Sedmička mě moc neoslovila, protože mi nepřijde ničím úplně skvělá. Má hodně dobrý DPM, -ko, ale to je tak všechno, je pohyblivá a je hodně malá, takže má skvělý kamo bonus, ale celkově mě nějak ten stroj neoslovil. Osmička je takovej hodně broler, hodně mi to připomíná Objecta 268 na osmém týru, takže to rozhodně bude zajímavý vidět na publiku. Vlastně celkově od toho týru 8 jsou ty tanky hodně opancířovaný a spíše do první linie, ta šestka, sedmička jsou naprostý papíráky se skvělým kamobonusem, který, který je záhodno hrát rozhodně na větší vzdálenosti. Devítka je v podstatě to samé jako ta desítka, akorát je menší, má slabší pancíř, kapánek horší dělo, ačkoliv ta děla jsou modelově úplně stejná, i když tak to má spoustu tanků, že ta devítka má stejný dílo jako desítka. Je to úplně stejná 152 mm se stejným názvem, akorát samozřejmě ta desítka má vylepšený charakteristiky. Takže devítka a desítka jsou skoro stejný s tím, že desítka dá se říct ve všem lepší. A v tomto videu se podíváme, jaká vlastně je. A mimo to, že je strašně škaredá, tak jaká vlastně je. A zdali se vyplatí uh, si tuto linii hnedka po novém peči rozjet. Ještě jednou připomínám, všechny recenze na tyto stroje byly opravdu jenom z test serveru, to znamená zmínil jsem statistiky, které mají na tom test serveru bez bitev a je to jenom jako dá se říct preview pro vás, jaký ty tanky budou a třeba vám pomůžu se rozmyslet, zdali do té linie jít nebo ne. Až tyto stroje budu mít u sebe na svém klasickém účtu, až bude normálně live, až bude patch 5.8 live, a já si vyexpím tu desítku, tak vám budu postupně přinášet recenze na každý tenhle ten stroj spolu opět s případnou aktualizací statistik, pokud k nějakým dojde a samozřejmě vám přidám dvě, tři, čtyři bitvy ke každé té recenzi. Takže toto rozhodně nejsou poslední videa s těmito stroji. To nemluví o tom, že z grindu určitě budu mít nějaký bitvy na komentovaný replay. Takže rozhodně se, na, se, máte na co těšit. Tak, tento stroj. 18 HPček, to je na desítkový TDčko asi průměr. Jsou stroje, který mají víc, třeba Jachpanzer. Jsou stroje, který mají míň, třeba 263, ale teda nepletuli se, má 263 míň. Teďka nechci mystifikovat, ale mám pocit, že 263 má míň. strojka má opadem takže je to, řekněme, dá se říct průměr, uh, hodně, a to vám řeknu ještě na začátek, hodně velká nevýhoda je cena tohoto stroje ve zkušenostech. Protože objekt 268 je známý tím, že stojí 350 tisíc expů. Takže spolu s STBčkem jsou to nejdražší desítky. STBčko stojí 319, 268 stojí 350. No a vz 113 gft stojí taky 350. Takže chtě nechtě, budete muset s tímto, s tou devítkou, která mám trošku straženě, nebude moc dobrá, nahrát opravdu hodně. Budete, pokud nepoužijete frička na onstock, tak budete muset na expit, tady to bude kolem 70 tisíc, motor bude taky kolem 50, pásy kolem 30, tak to bývá, a plus, plus ještě tu desítku. Takže se regulárně třeba k půl milionu expům jenom na tomto stroji dostanete. Ale to záleží na vás, pokud budete chtít expit, používat boostery nebo to přeskočit za fríčka. E, takže HP 1800, asi nemám jako nic moc co k tomu, co k tomu dodat. E, pancíř. Tento stroj má hodně pancíře, e, o tom nebudeme vůbec polemizovat. 230 mm ze předu, 80 mm z boku a 70 mm ze zadu. E, když se podíváme na Blitzhangar, na Armor Inspector, tak zjistíme, že ten stroj je velmi, velmi červený. A to je dobře. Začneme vanou, která e, má tady ve spodní části vany 185 mm a dostáváme se k nějakým 180 takže vana zhruba 180 mm, ta je dost slabá a týry 9 a 10 vás tam nebudou mít problém probíjet, to znamená základní taktika s tímto strojem hrá to na down. to znamená najít si nějakou překážku, za kterou schováte tu vanu a ukazovat pouze tu superstrukturu e, která je opravdu hodně silná. Vrchní plát, ten má pouze 100 mm, ale je pod velkým úhlem, takže tady vidíte od 250 k 260 mm, takže tam nestřílet, pokud nebudete přímo nad tím tankem. Další weak jsou tyhle ty dvě kopulky, tahle ta kopulka má 100 mm, nicméně je docela hodně vzadu a když stroj bude hrát na depresi, což, kterou má 6 stupňů, tak nebude ani jedna z kopulek vidět. To znamená, že ty weak úplně na tomhle stroji nejsou tak strašně snadno trefitelný, jak by se mohlo zdát. Ta přední kopulka, ta je vodost víc vepředu, je taky mnohem větší, a má také malinko víc pancíře, efektivně tady kolem 130 až 150, 160 mm, takže jde to probít, ovšem trefit bude rozhodně větší oříšek. Tady ty boky, vy, svítí to tady sice žlutě, protože je tady těch 80 mm, protože to je braný jako bok stroje, ale vidíte, že tady je úhel z 80 stupňů, nebo 78, 79 stupňů, to znamená efektivka kolem 400, takže vůbec nestřílet. Mantlet taky vůbec nestřílet, vidíte, že tam jsou šílený čísla. A bývá nám ta superstruktura. Dole na superstruktuře začínáme, pokud budete stát na kolmo proti tomu tanku, s tím, že ten stroj je vysoký, takže spíš budete stát ještě malinko níž. Začínáme začínáme na nějakých e, 300 mm a končíme na nějakých 320 mm. To znamená, že budete muset s, s vlastně se vším, co nejsou desítkový TDčka, střílet goldy. Což je podle mě v pohodě, ten stroj bude mít pancíř a pokud nebudete moc probít, prostě budete muset nabít goldy. A tento stroj je podle mě naprosto v pohodě vybalancovaný a to, že má přes 300 efektivku ze předu, vlastně úplně všude a je bez weakspotů nebo bez viditelných weak spotů, nebo bez v pohodě trefitelných weak spotů v Haldownu mi přijde naprosto v pohodě. Protože vy jste hrozně velící a ten pancíř je fakt jenom ze předu. Takže pokud nebudete mít Haldown, rozeberu vás do vany. Pokud vás budou moc střílet do boku, umřete, protože ty boky a ten zadek mají prostě málo. Boky 80, zadek 70. Vlastně z boku jediný, co můžete cinknout, tak je tadyhle ten Space Armor Průh podobně jako má 113, ale kdo by střílel sem, když máte celý bok, který je naprosto obrovský. Pokud tento stroj bude využívat svých 6 stupňů deprese, tak se ten pancíř zvýší na efektiv nějakých tady 335 až nějakých 350. Takže rozhodně tento stroj, s tímto strojem si rozhodně nacinkáte svoje. Takže uh, myslím si, že to bude docela sranda. Co se, tý, co se týče co se týče děla, uh, máme tady 4,69 RAM za minutu, je, jinak je to, je to stejný dělo, jako má ta devítka, to už jsem zmiňoval, akorát s lepšíma charakteristikama, takže 4,69 RAM za minutu, to znamená reload s vybavením, který tam mám 12,7, což je podle mě v pohodě, je to takový průměr mezi desítkovýma TD, který mají právě 640 alfu, DPM -ko je 3040, což je ta, tak, jako taky takový průměr, spíš pod průměr, protože třeba 268, prase hvězda, ty mají větší DPM, ale přece jen vy, jste, vy máte třeba podobný pancíř jako prase, akorát prostě nejezdíte 20, ale jezdíte 35, takže, nebo spíš 38 je maximálka tohle stroje. Takže tam je, že tam je jako rozhodně rozdíl bojnost dvě z krásných, úžasných, bezchybných, 290 na AP, ještě lepších 375 na a pak 90 na H. Alfy jsou potom 640, 550 a 960. Co se týče chování děla, tak chování děla je velmi dobré, za pohybu to znamená při jízdě, při otáčení strém se kruh moc nerozměřuje, což rozhodně oceníte. Má lepší přesnost než ta devítka, 0,321 m na 100 metrů, takže dělo je přesné na to, že to, je, že to dělo je hodně krátký, to vypadá spíš jako houfnice, ale není. Ve skutečnosti je to dělo opravdu přesné, nemá problém při doměření trefovat. Doměřujete teda 4,1, což je díl než ta devítka, ale asi nějaký balance faktor, nevím. Nevýhoda tohoto děla je, že vám docela dost pomalu lítají náboje. Odměr děla do strany je 12 stupňů a odměr nahoru a dolů je 6 stupňů deprese a 15 stupňů elevace. Co se pohyblivosti týče, stroj váží 55 tun, vůbec nevypadá, vypadá, že váží mnohem víc, ale váží 55 tun s vybavením, který tam mám. Tak má 780 koní, to znamená, specifická síla neboli poměr výkonu ku váze je 12,9 koní na tunu, to znamená, řekněme 13, což je o kapičku horší, než má ta devítka. A uh, nicméně, oproti více tento stroj nabral trošku maximálku, nezdí 35, ale 38, couvá 16, což je docela v pohodě. A má taky o malinko horší čas, ota ne, no, čas otáčení, rychlost otáčení kolem své osy 35,3 stupně za vteřinu. Devítka má o 20 desetin víc. To znamená, když na vás naletí nějaký bat, leopard nebo nějaký metko, budete mít problémy s tím, že. Z boku jste prostě 100 dolarů a kdo vás netrví z boku, tak asi by neměl úplně hrát tír 10. K té pohyblivosti ještě úplně nepomáhají to, že ten stroj má velmi špatný odpor terénu. Když jedete a zatáčíte, hodně ztrácíte rychlost na nějakém třeba měkčím terénu, jako je písek, nedej bože poušť, jako například na mapě průplav, tam se skoro neotáčíte a tam už dokáže být docela, tam už to dokáže být docela problematický. Vybavení toho zastroje, tady bych zvolil asi to samé, co na té devítce, ano, mám tam to samé, to znamená nabiják, vylepšené moduly, optiku, akcel, akcelerátor motoru, lepší pancíř, který bych tam rozhodně dal, Zlepšení pohonděl a stabík, nástroje a systém doručení doplňků. Co se týče zásob, mám to opět stejný jako na té devítce, protože ty tanky jsou, dá se říct, fakt skoro úplně stejný. Uh, a to znamená, že mají stejný neduhy, to znamená pohyblivost je velkým neduhem, proto zde mám obě paliva a potom uh, velké potravinové dávky. Uh, podle mě ten, tenhle setup je úplně ideální. Spotřím doplňky, dvoje opravy a adrenalin. Tady bych nic úplně nevymýšlel. Asi bych nešašil s tím zvýšeným výkonem motoru, je to podle mě zbytečný. E, má opět kousků munice víc, než má ta devítka, to znamená 35. Můj Amosetab je tedy 20, 10, 5. E, asi bych tam mohl mít méně heatů, ale budu jich tam vozit 10. E, Zmínil jsem to i, i u té devítky, ale jsou docela ty ceny. nábojů jsou mega vysoké, 1740 za AP a 6800 za jeden heat. Takže pokud budete s tímhle strojem goldit a třeba ještě umřete a ne, nebudete probíjet, tak tenhle stroj bude úplně jednoduše se s tímhle bez premka bude dát e, 100 000 do minusu v jedné bitvě. Ale hold, e, čínský hity, čínský hity mají prostě dobrý penetrace a jsou drahý. Tohle je charakteristika čínských hitů. Vzled, vzhled, stroj nemá žádnou legendárku, což je asi kapku škoda, takže si se může dát jakoukoliv libovolnou kamufláž, s tím, že já jsem samozřejmě zvolil klasicky národnostní kamufláže, které podle mě vypadají na strojích úplně nejlíp. A třeba hlavně tahle ta čínská vypadá hrozně krásně na, tom tanku. Fakt, že jo. Tak jo, takže teda tohle by byl vrchol nové čínské linie stíhačů tanku, která přijde v peči 5.8. To znamená, pravděpodobně během jednoho až dvou týdnů. Jelikož je 15, pardon, 5. ledna nové čínský rok, tak do té doby by nejspíš měla být aktualizace live. Ještě jednou k této linii 6 OP, 7 dobrý dělo, ale nic moc celkem 8, ta bude hodně silná 9, bude taková fakt příprava na tu desítku tady musím uznat, že v této tý linii vás 9 opravdu připraví na tu desítku, protože jsou skoro úplně stejný není to jako třeba Dead Stara, kde máte Tortoise a Death Staru nebo prase, kde máte jách tygra a jach pancera. Tady vás opravdu připraví ty tanky, jak jdou po sobě. Budete mít kempra, budete mít hodně OP kempra, budete mít méně OP kempra, pak se, pak přejdete na hodně opancířované TDčko s mega dělem, pak přejdete na ještě trošku líp opancířovaný TDčko s dobrým dělem a pak přijdete ještě na víc opancířovaný TDčko s ještě lepším dělem. Takže Tohle by byly teda čínský TDčka. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že jste schledli toto video. Budu moc rád, když sledujete i videa uh, na stroje předchozí. Budu moc rád, když tomuto videu dáte palec nahoru. Líbilo se vám uh, tlačítko odebírat, budu moc rád. Um, neuniknou vám další videa, další streamy. Uh, rozhodně doporučuju, protože právě jednou za čas, takhle, když se dostanu na test server, tak vám můžu takhle dřív vydat nějaká videa, což, co, což je podle mě dobrý. Zvonečkem, kliknutím na zvoneček, vedle tlačítka a debírat si zapnete notifikace, které vám budou chodit vždycky, když uploadnu nové video nebo zapnu stream, což doporučuju. A já už to asi nebudu dál protahovat. Já vám děkuji za shlédnutí těchto videí, pokud jste shlédli i ta předchozí. Já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.